vás Stefan Dušera a dnešní rové pokračování za naší kariéru za Liverpool a dneska nás bude čekat těžký zápas s Arsenalem, ale já si dobře pamatuju, tak musíme se na to učinkat toho Wernera, Timo Werner. Jenom psal, že ho nekupuji, jenom psal, že ho kupuji, ale velká většina psala, že ať ho teda koupím. Já to si myslím, že to bude dobrý hráč, že to bude fakt obrovský profit a rád bych už ho zakombinoval do našeho týmu, takže já mám tady ještě v centru přestupu, já jsem s ním ještě nevyjednával, takže vrhneme se na to. Prověřit koupy. A začneme s nabídkou, tak jim první pošleme. A jo, necháme těch 36, OK. Uvidíme, co odpoví. Lipsko, já myslím si, že Lipsko jako... Tady Lipsku nedá ani o peníze, protože Lipsko má peněz určitě dost. Ale jim poručil a to, aby udržet co nejde do toho hráče, takže budou chtít nás zhnusit penězma za něj, takže... to většinou takhle Lipsko asi má, protože říkám, Lipsku moc nejde o peníze, ty opravdu peněz mají dost, takže takhle. Jinak co bych chtěl říct, tak se určitě můžete podívat na moji facebookovou stránku, kterou máte dole v popisku videa. Budu fakt moc rád, když se na ní kouknete. Už nás tam je přes 300, to je pěkný, ale určitě nás tam mluví ještě víc. Takže určitě tam koukněte, kdo ještě nedal lajkos a jdeme na to. Takže uvidíme, jak to dopadne s tím Timo Wernerem, samozřejmě, jak všichni víte. Celkově Německo jako mám fakt rád, jako Německo fandím, že jo, Česko a Německo to jsou dva fakt jako topinky těm fandím, takže jako já německý hráče mám rád, nestydím se, to řeknu tady na rovinu, fakt opravdu budu moc za to rád, když bude hrát Timo Werneru nás právě na hrotu. Tak, to je ten golman, starý, no starý, jako není nějak extrémně starý, že by fakt už šel do důchodu, ale na to kolik mu je a na to jaký má rating, tak prostě to není hráč do Premier League. Jo, takže opravdu tady se nechytá. Tak zápas s Arsenalem, no už se na to těším, už se na to fakt těším. Doufíme, asi tam nestihne hrát Werner, takže dnešní díl se nevyzkoušíme, to je škoda. Nabídka na hráče Nathaniel Klein. Tak Nathaniel Klein, nabídka od Bayernu, 25 milionů. Bayernu se aktuálně vůbec moc nedaří, takže... Je to taky jako stejně jako nereálný, tady se o tom ani jako neví, že Bayernu se nedaří, ale říkám to taková co, možná novinka, nebo to asi většina z vás ví, kdo kouká hodně na fotbal, tak Bayernu se moc nedaří, takže tam se začnou vidět velké změny. Co jsem četl, tak možná i James odejde kvůli tomu, že odešel Ancelotti, tak James chce se vrátit zpátky do Realu nebo něco takového, takže uvidíme, co na tom bude pravdy, ale bych se byl na naší kariéře. Půjdeme teda stavit tou sestavičkou, Mané, Firmino, Salah, Keita, Coutinho, Lallana, vypadá to dobře, Milner, zkusíme tady toho Robertsna, Van Dijk, Matip Klein, jak je na tom z rychlostí, ten Gomez je dost rychlej na stopera. Když ho sprintu 78. Já mu dám šanci, já mu věřím, že se má, nemá formu, je mladý, je to risk, ale já to zkusím. Minule se mi nějak Matip moc nelíbil, takže to dáme takhle. Takže jdeme na to, jdeme si sehrát zápas s Arsenalem, jsem na to fakt zvědavej. Vezmeme si tady ty červený, ty opačky, to jsme tam měli, máme dost zajímavý drezy. Ne, vezmeme si klasicky červený a jim dáme modrý. Tak jo, nezbývá nic jiného než říct, uvidíme se v zápase. Takže vás vítám na dnešním zápasu, kde se dneska utká Liverpool s Arsenalem. Je to z Anfieldu. A dneska to bude fakt zajímavý, hodně zajímavý zápas, protože tyhle dva kluby to jsou opravdu takový už hodně tradiční kluby. Premier League a opravdu tam bude o hodně. Tady bude chtít určitě vyhrát. Každý hráč bude chtít urvat to vítězství. Tady vidíte Pera Mertesakra, hodně zkušeného stopera. Myslím si, že už hraje poslední sezonu. Petr Čech, taky dost zkušený hráč Debiši Mustafy. Mustafy už mladší, o dost mladší než ty hráči před ním. Vypadá to, že Mustafy bude jeden z nejmladších ze sestavy, ale na koho si musíme dávat, tak je útok. Útok Arsenalu, jestli se nepletu, tak na hrotu bude Alexander Lacazette. Bude tam asi Alex Iwobi a Alexis Sanchez, což je neskutečně dobrá a vyrovnaná útočná formace. Takže uvidíme, jak na to vlítne právě Arsenal u nás v bráně. Karius, prava Klein, Gomez, Van Dijk a Robertson. Dneska máme dost mladou obranu, takhle bych to zhodnotil asi já, protože Gomez a Robertson to není moc obvyklý. Samozřejmě záloha zůstane úplně stejná, Lallana, Coutinho, Keita, pak Salah, Firmino a Mané. To je naše sestava. Podíváme se ještě na sestavu Arsenalu, dneska to bude fakt hodně zajímavý. Tady Arsene Wenger.
No, uvidíme, jak dneska to bude. Já věřím, že se nám podaří vyhrát. Sestava Arsenal v bráně Petrček. Debiši, Martisakr, Mustafi, Kostřelny, Monreal hraje se teda na pět obránců. Záloha Koukelen, Elneny, hodně defenzivní dvojice. Kdo tady hraje Traoré, Lacazette a Alexis Sanchez. No, vypadá to, že na střetě Ospina Kolašina, jsem tam akorát si přečíst, ale bude tam asi určitě ten Alexis Oby. Arsenal bude na to asi s Bytonem. Nebo nevím, proč zrovna na nás, jako kdyby měl asi si zastřílet trošku i. Tak tam dávají dost defenzivní formace, ale bude to hodně těžký, jako ta, to, tam, to bude fakt strašně těžký projít tu obranu, takže budu moc rád, když se nám dneska podaří vyhrát. Uvidíme, jak to bude, tady už je Salah, Firmino, ten se určitě musí snažit, jelikož mu jde o první místo, nebo takhle, jakoby o jedničku na hrotu, takže musíme upřát hodně štěstí. Filipe Coutinho, Nathaniel Klein. Filipe Coutinho, ale tady výborný obránný zákrok Lorenta Kostřelnyho. Škoda, že Coutinho o to zabojoval až tak hodně, že to zahrál se do autu. Mohamed Salah, jo, první rána. Ale Petr Čech ji výborně viděl, tady už je Sadio Mané. Vybojoval další faul. Takže paráda. Zkusíme to nacentrovat, takový. Roh větší blízkosti, tam to bylo těžký, to byla blbost hrát přímo na Mertesakra, Robert. Já prostě, sázím na to, že útočník by měl být rychlej, prostě výborná střela. Firmino má mít dobrou střelu, zatím to vůbec neukazuje, teď jsme to tady sklepli. Adam Lallana. Tady bude Mané možná dřív jak Debiši. Je to tak, a to Debiši měl obrovský náskok, ale tohle mi neříkej, že by Mané ho odstrčili tak lehce, ale tak OK. Teďko na Roberta Firmina přišla dobrá nahrávka. Roberto Firmino! Ne, uchý. Firmino je totální shit. Fakt, už mu nebudu dávat dál šanci. Já to zkusím takhle. Kdo má větší střelbu? Síla střel 71. No a Mané by byl možná trošku lepší na hrotu než Salah. Ale OK, necháme to tak. Uvidíme, já na to nemám, fakt ten Firmino, když už tam dostane dobrý balón, sice není moc rychle, OK, tak dobře, chápu to, ale tak aspoň tu, když by vystřelil, tak by měl prostě, každá jeho střela by měla skončit v brance a to vystřelil tak šestkrát už a prostě vůbec, Firmino je strašně hráč, nikomu nedoporučuji zatím, jako, fakt mi hraje špatně, no, tak věřím, že někomu hraje dobře, no, ale mě zatím vůbec, Oxlade Chamberlain výborně na Bikejta. Osvěžení na kraji, to by taky hodně prospělo, tady máme Salah, nahrávka na Kejtu, opět Salah, Lallana, ne, trápíme se v útoku, obrovsky se trápíme, my nejsme špatný v záloze, tam opravdu ty hráči, a teď Emre Can, vidíte toho důraz, opravdu on se, když už otlačíte Kokelina, tak opravdu sílu musíte mít, Emre Can to opravdu zvládá výborně, no. Coutinhova střela. Tohle nebyla vůbec špatná rána. Filipe Coutinho, ale stále nic. Ty voho. Výborně Gomez hraje, ale parádně dneska. Ne, jako, tady to třeba taky asi Salah mohl vymyslet to trošku líp, ale já nechci tady tomu Salahovi nic vyčítat, jako já to chápu. Opustí klub. Aha, ale už je tady Lipsko a už asi reagují. No, tak to bude obrovský, tak... Já bych bral jako výhru, když seženeme Tima Wernera, protože já věřím, že s Timem Wernerem to bude o dost lepší. Já se tady nechci furt vymluvat na to, že nám je útočníka, jo, a takhle, ale... Hele, Kolašinac už hraje, že na place. Hráč, ty vole. Neuchý. Ach jo, nedaří. Laurent Kostřel neotvírá skóre v 74. minutě. 73. A bohužel já nevěřím, že dáme gola, protože ty hráči vůbec se nenabíhají, tak Mané, musíme to rád s klidem, tyjo, nevím, tam ta kariéra mi vůbec nevyhovuje, já samozřejmě nebudu mi opouštět to vůbec, ale tady se furt něco hledá, někdo se furt hledá, jo, pak je tam Petr Čech prostě. Výborně Gomez, ale fakt pochvala, obrovská pochvala, aspoň něco. 2-0 už, já nevím čím to je.
hraju normálně na profesionál, nevím čím to je, jestli to jak nehraju tu Fifu, prostě přijdu domů ze školy, hned zapínám Fifu. To jako právě tak není, takhle to určitě není, přijdu domů, jdu si odpočinout ze školy, pak jdu točit, ale jako nechci se na tady to vymluvat. Podívejte se, jak merte se krom, ne, dneska to nevidím dobře. Dneska to bude prostě bída, dneska to bude bída. Prohra 0, opět bez gólu, opět málo střílíme branky. Co na to říct no? 9 střel, ani jedna neskončila v brance. Ty krása, to je špatný, uši, to je fakt špatný. Jsme na 12. příčce, vůbec se nedaří celému týmu. Já prostě jdu říkat týma Wernera, kdyby mi to mělo stát celý tým, protože kdyby mě to mělo stát Firmina, protože ten je hroznej. Takže jdem na to kancelář. Jak je to teda s tím? Jo, čeká se. No, takže dneska, jestli dneska máme týma Wernera, tak hoši, sezóna je totálně v háji, protože tohle bude zajímavý. Danny Ings, 12. He, Danny Ings se nemůžu pustit. Protože ten případně bude hrát místo Firmy a Firmy, to je tragéd, hoši, to je hrozný tragéd. Já mám takový pocit, že my toho Wernera nezískáme. Dohoda na nákupu hráče. 36, oni to vzali. Přímo nabídku. Jednat, jdeme na to. Timo, ty jsi naše záchrana, já ti věřím. Já mu strašně věřím Wernerovi. Tak jo, současný plat 68. OK, první týma, to je jasný. Přijmout. Mu není moc velká konkurence. 4 roky přímo, už já to tady vůbec nebudu nějak, abych vyšel třeba o milion líp. Nebarvou vstupní kauzu, to ne. Uvidíme. Jo, výborně, plat teda nebyl plat. Co to se dělám, oši? Tady to chci udělat. Dáme mu 80. Ne, nebudeme přeplácet zase. A bonus za podpis, dáme ty takhle. Předloží nabídku. A který nazvíte uráže, Wernere nemáš nadále vlekat z vašeho klubu. Takže tohle bude zajímavý. Tohle jsem hlavně nechtěl. Stalo se to, co jsem nechtěl, takže naléhavě jdeme hledat útočníka. Já to asi střihnu, já půjdu hledat nějakého rota. Jednoznačně půjdu hledat nějakého rota. A nevím, fakt netuším koho koupit na hrot. Jako teďko, když tak přemýšlím, hoši, tyjo, koho bychom mohli vzít, tyjo. Timo Werner určitě ne, teda jo. Ty hoši. Kdo by mohl být jako taková dobrá náhrada? Ošádám asi teďkon střih a zkusím někoho najít a až někoho zjistím, tak se zase vrátím. Takže jo, jsem tady zpátky a už vím, co nás může teoreticky zahránit. A je to tohle. Dáme si centrum mužstva. A možná už asi vás to napadlo třeba deal, když jste si říkali, tyhle Krši prostě to neudělal. Tak já jdu teda na to. Divoko Ridži, stánu zostování. Ano. A máme hrota. Máme Divoko Ridžiho a já na něj budu sázet. Už já na něj opravdu budu dost sázet. Takže Origi. Snad Origi nás toho dostane, je mladý, rychlík. Uvidíme. Divoko Ridži, to je možná jediná záchrana, bohužel s Wernerem to nevyšlo, já se budu snažit získat v lednu. Pokud Origi bude špatný, pokud bude dobrý, tak si to takhle necháme. Takže byl dlouhý střih, byl střih a jako přemýšlel jsem, koho koupit. Tady jsem si i nějaký hráč hledal, kteří by mohli být připadat v úvahu.
Ale nakonec jsem se rozhodl tak, že stáhneme toho Origiho z toho. Z toho hostování, já si myslím, že to bude asi úplně nejvýhodnější. Jo. OK, takže já tady to úplně ukončím, už takhle to přeskočíme, to nemá cenu. Hodíme to sem a příští video si odhrajeme proti Citizens, takže nás čeká další těžký zápas. A pokud další těžký zápas prohrajeme, tak už to bude dost špatný, už to bude fakt dost špatný. Takže dnešní video nebylo moc dobrý, nezískali jsme útočníka, nevyhráli jsme zápas, takže nemůžu to brát jako pozitivní video. Bohužel takový zápasy prostě přijde, je to stále začátek ligy, ještě to nemůžeme házet flintu do žita. Samozřejmě může se stát cokoliv. Takže může se stát klidně to, že ještě vyhrajeme úplně s přehledem ligu. Ale už by to chtělo začít sbírat body, jako máme 3 body ze 3 zápasů, to určitě není to, co bychom se představovali. Jde na tom tak nějak jako stejně jako my, tak ještě Spurs jsou na tom stejně. United má pouze o 2 body víc, takže to taky není úplně žádná sláva, ale jsou na tom přece jenom líp. Žavé novinky. Přestupy jsou tady třeba, že se vrátil z hostování. Když zájem je veliký. Bych asi, počkej, co tam bylo, Česká republika, jako jsem hledá nového trenéra. Jo, tak možná půjdeme do Česka, možná bych i trénovat Česko šel, ale hledám tady, jestli, hele, Uruguay Peru 2-1. Tým jako já porazil celek Bolívie, Argentina, vidíš nad vyrvalem, to je hustý, no tak vidíte aspoň něco. Chtěl jsem dělat třeba ten Origi, že se vrací, tak doufáme, že nám tady to pomůže, já si myslím, že to i v reálném fotbalu tady to dokázalo stát, kdyby se nedařilo, byl by nějaký kvalitní útočník na hostování, tak si myslím, že by je stáhli, jo, takže uvidíme. Třeba to bude špatný tak, třeba to bude dobrý tak, to už je ve vězdách, to už zjistím až zase v příštích videích. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud je určitě zanechte like, odběr, zanechte odběr, zanechte komentář, zanechte přijde lajkos. Napište nějaký skvělý komentář a nezapomeňte se kouknout do popisku, má tam odkaz na moji facebookovou stránku a já se vám loučím a všichni, čau.